Ahoj Karle. Chtěl bych ti popřát za sebe, za celou pirátskou šatnu a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána. Tak to nik. Ty má, tak to se nedá. To je krutý. To je hodně krutý. Pepíčka. Ahoj Karlo. Chtěl by... Ne. Nechtěl. Nechtěl. Ne, prostě nechci. Co to nebude, nevím. Tak znova, po tři, klapka po třetí. Ahoj Karlo. Chtěli bychom ti popřát všechno nejlepší. Tak to se nedá. To je nejtěžší souvětí, kde jsem kdy zažil. Ahoj Karlo. Chtěli bychom ti popřát za sebe a za celou pirátskou šatnu ty vole, ještě ty spolupracovníky. To nejde, to je těžký, ty vole. Ahoj Karlo. Chtěli bychom ti popřát za sebe a za celou pirátskou šatnu tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti popřát za sebe a za kluky v šatně všech... Ty vole, ještě ty spolupracovníky. No. Ahoj Karle. Ahoj Karle. Musíme dát jiný. Ahoj Dane, chtěl bych ti popřát za sebe, za celou tvoji rodinu a kluky v šatně všechno nejlepší k tvým 12. narozeninám, ať se ti daří ve fotbale, ne ve florbale. Jsem si to vůbec neročil tu větu. Čekaj, já to musím říct. Nejdřív za celou tvoji rodinu. Jo. Ahoj Davídku a Danísku. Za sebe i za celou pirátskou šatnu vám oběma přeju všechno nejlepší k narozeninám. Tobě Davídku, ať se daří v hokeji a ve škole, a tobě Danísku, ať se daří ve školce. Ahoj Davídku a Danísku. Oběma mám přeju za sebe i za celou pirátskou. Mám se zakoktal to objevil. Ahoj Davídku a Danísku. Za tebe. Za tebe. Ahoj Eliško, chtěl bych ti popřát hlavně za sebe a za kluky v šatně všechno nejlepší. Můžem? Ahoj Eliško, chtěl bych ti popřát za sebe, za Milána. Znova, repete. Můžem? Ahoj Karle. Nemůžeš to víc normálně. A já, už bylo. Prostě ahoj Karle. Tady se počkej brus. Brůzkej bůzka. No. To se Sergej Milánem. Počká, s tomu se přečíst. Já stejně myslím, že dojde maximálně k Pepičkovi. K Mrkvičkovi zmrzlý. Ty to už je p***, když to řekl. Já jsem se k tomu ještě nedostal. Čekej. O, můžem. No. Ahoj Karle. Tak
Tyjo, tak to nedám, to nedám. Tyjo. Hlapka po 150. Ty tráve, pojď. To dneska nedáme. No. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za... Znova musíme už teď... No, mám asi hodinu a tři. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti za sebe... Za... Já myslím na tom Milana. Milana, no. Jo. Dobrý, Milano. Jestli to pomůže, tak to řekni takhle. Dobrý. A Pepíka. Ahoj, Karle. Kolik mu je vůbec? To tam není. A jo, vlastně. Dobrý. Tak to teď už tráme. Jdem. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé nejprve... Spojka. Už je to dobrý, ale už tráme. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti popřát... Ty vole, už tam dáváme svoje věci. Ahoj, Karle. Chtěl bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána. Ty jsi taky smál. Ty jsi se znovu usmál. A vůbec to třeba ustane. Jo. Sam můžu usmát. Eliško taky usmál. Jo. Znova. Ahoj, Karlo. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána a Davida a tvé další spolupracovníky, už jsem to měl, a celou řadu, tyva, to je celou řadu dalších, a už se blížíme, vole. Můžem. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána. Ty vole, to nedám prostě. Sergej Miláno. Ty tam potřeba bouknout. Nevím, no jdem, no. Ahoj, Karle. Ty čepice. Ne, teď už jsem spodem. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti popřát. Stále ti přejeme a stále ti přejeme. Ty vole. Ahoj, Karle. Chtěli bychom, že teď to řekne. Ty vole, že ho bolí nohy. Dobrý, můžem. Ahoj, Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu. Jsem si zase vydejka, ty vole. To je frýlý, tak to. Ty jo. Tak jedem. Dobrý mučku. Máš kašmíky, okay. Jo. Ahoj, Karle. Chtěl bychom ti za sebe a za kluky v šatně a tvé nejbližší spolupracovní. Teď už to nedám. Musíme. Karol, měla reklamu na paviče. Tvě Karol už tady byl stokrát. Stej Karol. Tak jdem. Ahoj, Karlo. Mrzla sedačka teď. Já už ani nevím, kdy to je. Ahoj, Karlo. Chtěli bychom ti za sebe a za kluky v šatně a
tvoje spolupráce. Ty jsi můj debil, ty jsi můj debil. Tak protože ty tady vole mě rozesmíváš. A čím? Karle. Ty vole, ty už to dělám 20 minut. Ty byly nohy už. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za kluky v šatně popřát. A tvoje spolupracovníky a mláda a pevnička, prostě všechno nejlepší. Ahoj Karle. Chtěl bych... Tak co je? Už mám tu kameru domů, to napíšíme doma. Ty vole, tak teď už musíme, vole. Jinak se jdu vydejchat. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za kluky v šatně a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka Milá Karle. Pepu, Ivana, Rasputina. Ty vole. Ještě to můžeme udělat, že si to prohodíte. Ty ne. Texty. Já už to znám, vole, ale už potřebuji. Tak musíme, vole, už. Že jsem se nedostal ani k tomu. Všechno nejlepší narození, jo. Nem? Jo. Ahoj Karlo. Chtěli bychom ti za sebe, za kluky v šatně a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka Milána Davida. Lidi, můžu pokračovat, to se vám zhradu naruší. Tak jen. Ahoj Karle. Chtěl bych koupit. Já se musím teď projít. Chtěl bychom ti zasebrat svou pirátskou kabinu a za tvé spolupracu. Ahoj Karle. Chtěl bych Co dělá? Tak řekni to normálně to Karla. Já se pak směju hrozně u toho Karla. Ahoj Karle. Karle, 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 Karle. Kolikrát už to řekl? Karle. Koliku. Karle. No a. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a celou pirátskou šatnu tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka Milán. Táčí. Ne. Jo, zkusíme to tak, otočit. Tak ty jo. Drž mikrofon a já to udělám. Tak jo. Ahoj Karle. Otáčíme to, dělej. Ne, já to nechci otočit, já chci tady tu větu prostě, to je moje vole. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé spolupracovníky Pepíčka, Milána a Davida a celou řadu dalších popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Ať se ti daří doma a v práci a stále tě drží zdraví. To je blbý. To je na... Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a celou pirátskou šatnu tvé nejbližší spolupracovníka Ky. Znova. Ahoj Karle. Chtěli bychom ti za sebe a za celou pirátskou šatnu a tvé nejbližší spolupracovníky Pepíčka, Milána a Davida a celou řadu dalších popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Ať se ti doma a v práci stále tak daří a drží se tě pevné zdraví.